Norsko zažívá nejhorší tragédii od druhé světové války. Dva zřejmě koordinované útoky si včera vyžádali 92 životů. Po výbuchu v centru Osla, který nepřežilo 7 lidí, začal osamělý střelec řádit na malém ostrově západně od hlavního města. Konal se tam tábor příznivců levicové dělnické strany. Několik set mladých lidí od 14 do 19 let pak zažilo čerou hrůzu. Masakr trval přes hodinu a nejméně 85 z nich ho nepřežilo. No a teď už do Osla míříme živě za naší zpravodajkou Evou Pláničkovou. Evo, slyšeli jsme i z výpovědi toho zadrženého mladíka, který měl nůž v kapse, že nervy Norů jsou po teroristických útocích na pochodu. Jak moc je to ve městě znát, jak vypadají bezpečnostní opatření? Někteří lidé v Česku přišli na podvodný způsob, jak neplatit daně a ještě obrat stát o peníze. Podle generálního finančního ředitelství se totiž rapidně množí případy, kdy živnostníci v daňových přiznáních uplatňují falešné děti a tak mají nárok na daňové bonusy. Nejedná se přitom o malé peníze. Stát už v tuto chvíli počítá se ztrátou přes 2,5 miliardy a to mluvíme jen o prvním pololetí tohoto roku. Zhruba každý pátý přechod pro chodce neodpovídá normám a především pro nevidomé představuje velké nebezpečí. Podle Národní rady osob se zdravotním postižením se špatně projektují signální, varovné a vodící pásy. Nevidomému mají pomoct dostat se bez problému k přechodu a hlavně přes něj. Praxe je ale jiná. V Uherském Hradišti pokračuje druhým dnem letní filmová škola, největší tuzemská nekomerční přehlídka filmu. U kina Hvězda je kolega Filip Zdražil. Filipe, velké potíže na kolejích kvůli bouřkám. Blesky vyřazují z provozu zabezpečovací zařízení a to pak zbytečně zastavuje vlaky. Jen v posledních dvou týdnech správci železnic opravovali závady po bouřkách na 230 místech. Belgie zakazuje islámské závoje. Dneškem začíná platit zákon, který nedovoluje si na veřejnosti úplně zahalit obličej. Belgie ho chystala víc než rok kvůli vládní krizi, ale dlouho ležel v parlamentu. Mezitím ji předběhla Francie. Jako první zakázala letos na jaře burku nebo nikáb. Německý Duisburg si připomíná rok od tragické Love Parade. V důsledku paniky tehdy zahynulo na slavné technoparty 21 lidí. Za porušení bezpečnostních předpisů nebyl doteď nikdo potrestán. A neoblíbený starosta města se vzpomínkové akce raději ani neúčastní.